Ahoj, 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 vítáme vás u dalšího podcastu tady s Davidem. Ahoj, Davide. Ahoj, ahoj. Jsme moc rádi, že se vám líbil poslední podcast povídací. Dneska už je to trošku i s videem, snad se nám to podaří, pokud ne, tak to bude bez videa. Ale věřím, že nějak to zvládneme. David Brázda je opět v povídání se mnou, 27 let, nadšenej finanční konzultant a taky probuzenější člověk, bytost, jak to nazval vlastně v prvním povídání. Takže, kde jsme vlastně skončili, jak bychom navázali, protože my jsme tam probrali spoustu témat. Nejenom, že jsme probrali vlastně, kdo je David, ale taky čemu se věnuje, jestli existuje nebo neexistuje Bůh, jaký nasazujeme masky. Probrali jsme něco ze sportu a taky jsme se bavili ohledně soukromí anonymity, motorky a partnerských vztahů. Takže my jsme toho probrali opravdu hodně a dneska bychom měli navázat na některý z těch témat, aby to dávalo smysl. Takže Davide, zeptám se tě, jak se máš? Děkuju za pozvání každopádně. Zdravím všichni, co to sledujete. Mám se dneska příjemně v tom, že jsem překonal svoji tradici, jak cvičit, protože jsme spolu byli zase teďka ráno nebo dopoledne cvičit a byl jsem zvyklý vždycky cvičit dynamicky silově a ty jsi mi ukazoval tu druhou variantu zpomalit, procítit a více napojovat vlastně na to tělo, na to, co cítíš, jak zabírají ty svaly. A já jsem si uvědomil i tu paralelu vlastně s tím životem, že dřív jsem byl hodně dynamický, hodně jsem šel na výkon, na výsledky, na cíl, zvednout váhu, zvednout co největší váhu, dostat to z bodu A do bodu B. A dneska po těch vlastně 3 letech intenzivní práce na nějakým tom osobním nebo duchovním rozvoji si začínám uvědomovat, že není to o tom, jako kdyby kam, jde o to, kam směřuješ, jde o tu cestu, jde o to, že cvičíš, a ne o to, jako kolik zvedneš váhu. Pro mě teda, pro jiné lidi to může být jiný samozřejmě. Ale ty jsi mi krásně řekl tu větu, nejde o to zvednout ranec, jde o to si zacvičit a cvičit celý život. Vlastně cvičit zdravě, aby to tělo bylo furt vitálně, mohl vlastně sportovat furt. A mi tak přišlo i s tím životem, že nejde o to prostě dostat se někam, ale o to užít si tu cestu. Užít si tu cestu, o to dobrodružství, co tě potkává na té cestě, nevalit prostě 200, ale v klidu z Prahy do Brna prostě se dostat a užít si tu cestu s tím výhledem. A já jsem podobně, teďka možná i přemostím k té motorce, původně chtěl tu motorku na tyhle ty výhledy. Prostě sednout a kochat se tou krajinou a užívat si tu cestu. Ale cítím furt, že mám to nevybití a dostávám se teprve z té polarity, užít si tu cestu tou rychlostí, dostat se tam, kam potřebuju, ale zároveň už jako začít zpomalovat a vlastně integrovat to, co člověk pochopil do toho života, aby to i žil, protože k čemu nám je, když ty věci víme, když je nežijeme. A myslím si, že to je problém můj i myslím si, že spousta lidí se mnou bude se stotožňovat, že některé věci víme, ale neděláme. Třeba i uslaná postel. Jo? Já si pamatuju doby, kdy jsem neměl uslaný postele a uslanou postel jednu. A máma mi vždycky učila, prostě ustel si postel, než odcházíš domů. A já jsem před nějakým časem to začal dělat. Z nějakých pohnutek typu dělej věci o něco líp, než je děláš teď. Trošku líp umyj tu skleničku. Trošku líp vyper. No, dělej ty věci o něco líp, než děláváš běžně. A já jsem začal stlát postel a zjistil jsem, jak moje vnímání, když přijdu domů, nebo když jdu spát a je tam ta postel uslaná, mění to úplně pocit, s jakým jdu spát. A myslím si, že pokud by všichni lidi dělali věci jenom o trochu lépe. Nemusí to být puntičkářství, není to cíl dělat všechno na 100%, ne. Dělat to jenom
s tou kvalitou, s tou péčí, že neudělám to tak, jak by to stačilo, ale o něco trošku líp. Víc. Dát si na to trošku víc záležet. Tak si myslím, že to bylo super. Třeba miluju některé prodavačky, které udělají to něco navíc, že si ti podívejí do očí, usmějou se a třeba ti jenom pozdravějí, nebo se ti zeptají, jak se máte, nebo jestli si k tomu dáš ještě tohle, nebo nabídnou ti na benzínce kávu. Na benzínkách právě. To na benzínkách to je velice častě. Ano. Že si natankuješ a řeknu, dáte si k tomu kávu výbornou a tohle, dostanete za to body. A jako provedou tě tím procesem, kdy máš chuť právě jakoby nakupovat a seš dobře nalazený. A je to pravda. Příjemný prodejní technika, že vlastně oni si zvýšují prodej, ale tobě zpříjemňují ten den. A dělají to příjemnou formou. Přesně, přesně tak. To je pravda. To bylo taky krásný přemostění z toho tréninku. Jak asi uvědomuji. Ne, ale já chápu, co jsi chtěl říct. Určitě to chápu i posluchači, případně diváci. Jde nám o to, že vlastně spoustu lidí spoustu věcí ví a málo kdo to dotahuje do konce. A jenom kdyby 10% nebo 5% věcí, co lidi ví, víc dělali, než jenom o tom přemýšleli, tak můžou nastat celkem velký změny v jejich životě. Souhlasíš? Rozhodně. Rozhodně. A je to jenom o to vyzkoušet to. Já jsem to vyzkoušel s tou postelí, a když jsem viděl tyhle ty změny, tak jsem začal dělat ve všech ostatních směrech života a je to poznat. A myslím si, že tady je i ten prostor si uvědomit, že je tady ten druhý extrém právě to puntíčkářství, kdy člověk je zaměřený příliš na ty detaily a pak mu unikají ty širší souvislosti. Což jsem taky dřív dělával, že jsem šel z jednoho extrému do druhého extrému a hledal jsem si tu střední cestu. Takže jsem byl třeba úzce zaměřený na jednu věc a pak jsem si uvědomil, že mi unikají ty souvislosti ostatní. Třeba u jídla jsem si to hodně uvědomil, když jsem začal řešit, kolik gramů cukru z těch gramů sacharidů v tom rýžovém chlebíčku je, ale pak už jsem třeba neřešil tolik ty ostatní věci, třeba v kolik jdu spát, nebo jak dlouho spím, nebo kolik celkově toho za ten den sním. Jo? Takže je potřeba si myslím i hledat tu druhou stránku toho extrému, aby si člověk našel ten balanc. A myslím si, že to je celoživotní cesta, no, že je to o tom furt hledání toho středu. A je to krásná cesta. A je to krásný pozorovat, jak se nám to promítá ve vztazích třeba. Ty jsi řekl dvě věci. Jedna věc byla zpomalení, druhá věc změna. Já si myslím a domnívám se, že to opravdu spolu úzce souvisí. My se potřebujeme zpomalit, aby jsme se naladili i na nějaký proces změny. Ty jako certifikovaný coach, možná jste pracovali s tím, jak zařazovat příjemně změny, aby to tolik nebolelo, aby to bylo pro lidi jakoby co nejméně bolestivý a ten proces byl co nejsnazší, i když to není jednoduchý. Dal by si třeba pár tipů posluchačům, divákům, jak zpomalit a zároveň tam udělat nějakou změnu, vůbec si uvědomit, že bych měl něco změnit a jak do toho naskočit, do toho vlaku? Teďka jsi to vlastně řekl. Je to o tom v první řadě najít cestu, jak si to uvědomit, že bych měl zpomalit. A zase paralela. Jezdil jsem teďka poslední dobou na motorce dostatečně rychle na to, abych vstupoval do určitého rizika. A hledal jsem ten limit, kde ho mám. Pak jsem ho našel, kdy jsem tu motorku položil do příkopu. Už to přišlo? Minule to ještě nebylo? Teď už to je. A v momentě, kdy jsem vlastně spadnul, bylo to ta do měkkýho, do hlíny, do trávy, takže to nejpříjemnější, co může člověk potkat, tak jsem si uvědomil, nebo sám jsem se zeptal, tyjo Davide, kam spěcháš? Kam se ženeš? Jako fakt ti to stojí tam se dostat o 2 minuty dřív? Ne. Tak proč jsem měl rychle? Rychlejš, než bych měl. Protože opravdu ta cesta, to byla skoro polní cesta, plná štěrku. Opravdu bys tam měl jít jako pomalu, třeba nevím, 20-30 km rychlostí, ale ne 40-50. Nebylo to tím, že jsi pospíchal? Ne, bylo to nepřítomností. Bylo to tím, že jsem byl v obětí emocí, nadšení a byl jsem v prostoru, který znám od malička. Myslel jsem si, že podcenil jsem to vlastně, to prostředí.
A přecenil své limity. A přecenil své limity, určitě. A tím, jak jsem spadnul, tak jsem se zastavil. To byl ten šok. Takže občas ten šok nám může pomoct k tomu, abychom se zastavili. A v tom zastavení je důležitý právě si začít pokládat ty otázky, typu, co se právě teďka stalo? Co se děje? A jsem v té přítomnosti. A v té přítomnosti si můžu uvědomit, že hele, já jsem někam spěchal a ono to možná není úplně správně. Proč to není správně? A teďka jít tím sebedotazováním, což je podle mě ta nejefektivnější technika. Hrabat se v sobě. A přijít na to, co mě dostalo do tohohle extrému. A jak se zastavit, když nechci, aby to bolelo? Aby se musel spadat z motorky. Už tam cítím ten strach. No ono to bolí. A i když se zastavíme sami, tak to bolí, to nepříjemný. Třeba dneska, když jsme cvičili ten trénink a ty si řekl, nešvihej, nedělej to tak dynamicky, zkus to udělat pomalu. Tak mě to bolelo. Bylo to takový nepříjemný, bylo to už tam mimo komfortní zónu, protože moje komfortní zóna je prostě ten můj zvyk. A jsem zvyklý to já dynamicky. A teďka ty mi říkáš, dělej to jinak, dělej to, jak nejsi zvyklý. A to není příjemný, ale to je změna. Tak říkám, ano, dobře, Tome. Udělám to, jak říkáš, protože mi to nepříjemný. Jdu do toho nepříjemného vědomě a vědomě vím, že mě to bude bolet, že to bude nepříjemný. Ale někdo tě musí teda provést, nebo ti to otevřít. Je to jednodušší, když tě tím někdo provede. Proto si bereme trenéry, kouče, poradce. Protože dávej ze svého platu pravidelně někam nějakou investici s tím vědomím, že o to můžeš přijít. No, dáš tam dvojku, trojku, nazdar, jako z běžného platu. Ale už tam nedáš 15 tisíc, 20 tisíc, protože už to dělá třeba polovinu tvýho výdělku. Ale když máš toho průvodce, který ví, kam to dát, máš tu větší důvěru, tak k tomu máš větší sklony. To se mi v posilovně. Víš, že máš zvednout prostě 8 opakování, ale dáš 5, protože už ti to přece bolí a už nemůžeš. Ale když tam stojí ten týpek nad tebou a říká ti, to dáš, jsem tady a ještě 3 opakování. A dává ti tu energii, dává ti tu podporu a vlastně dává ti najevo, že je to správně to, co děláš a že bys měl ještě dát ty 3 navíc. Tak právě posouvá ten tvůj limit. A to je to bezpečné posunutí toho limitu. Zase to je ten druhý extrém, posouvání limitu, ale v té bezpečné rovině, aby se mohl zlepšit a posunout dál. Takže asi tak bych to definoval. Moc hezký uvědomění. Jinak myslím si, že i vztahy nám budou hodně pomáhat v tom se zastavit, protože když dojde k hádce, k výměně názoru nebo k nějaké krizi, kdy se nepochopíme, tak je právě dobrý se zastavit a říct si prostě, hele zlato, tak pojďme si sednout a pojďme se zastavit společně. A pojďme se teďka podívat z jiného úhlu pohledu na tu situaci. Pojďme vystoupit z té role, já jsem partner a chci jít na pláž a ty seš ta partnerka, chce se jít převlíct. Pojďme si teďka sednout ke stolu a říct si, hele, co se děje? No, já se cítím takhle. Musíte být připravený na to komunikovat, protože pokud ty partneři oba dva nejedou na té vlně, že jsou otevřený komunikovat, tak se dál nehnou. Konkrétně v tom vztahu. Tam je strašně důležitý, aby opravdu oba dva chtěli mluvit se sebou. Protože to často bývá tak, že někdo druhý, dohádej se jako psi, každý má svůj názor a pak je ticho. A nebo jeden si pořád jede a ten druhý už to ignoruje. A tím vlastně skončí ta debata a nic se nevyřeší. A tady jsme u definice vztahu, co vlastně ten vztah je pro tebe nebo pro mě. Jo. A někteří lidi mají definice vztahu někdo, s kým mám pravidelný intimní kontakt. Někdo to má někoho, s kým může sdílet svoje trápení nebo pocity štěstí. Nebo všechno. A někdo to má někoho, s kým může sdílet všechno. A každý to má nastavený jinak a myslím si, že je to podle rodiny, to si odnášíme vlastně z dětství, a jaký máme vzory a vzorce chování, tak to se pak odráží samozřejmě v těch vztazích. Ale to o tom opravdu definovat si sám v sobě a sám sebe se taky zeptat, co pro mě ten vztah znamená. Každý by chtěl mít partnera, ale co to pro tebe vlastně znamená jako mít partnera? Je to pro tebe jako mít někoho, s kým můžeš bydlet a těšit se něho, když jdeš domů, nebo je to někdo, s kým
Máš nějaký projekt a někam směřuješ? Nebo je to někdo, s kým rád trávíš volný čas? Nebo jo, co to pro tebe znamená? A v každý době to pro tu společnost může znamenat něco jiného. Dřív to bylo o přežití, pak to bylo o ekonomické výhodnosti. Třeba v Indii to ještě tak je, že 80-90% manželství tam dohodnou rodiče na základě toho, jak je kdo bohatý a jak se ty rodiny k sobě hodí. A vlastně to o spojování rodin. Vůbec to není o lásce, že by ti dva partneři se měli rádi, ale to o tom, že ti dva otcové chcou spojit majetky nějakým způsobem, nebo ty rodiny, aby byly vlastně ekonomicky silnější a vlastně v tom světě přežili. A u nás máme ten luxus, že si tady můžeme říkat, tenhle mi nevoní a tenhle mě přitahuje a tenhle ten je zajímavý, nebo do toho jsem se zamiloval. Zdá se mi to hodně povrchní tady u nás. Může být. Myslím si, že to je hodně o tom, i v jaký společnosti a v jaký sociální bublině se pohybuješ, nebo pohybujeme. Protože lidi třeba v kostele se chovají a vybírají si partnery úplně jinak, podle jiných hodnot. A lidi třeba, co chodí do posiloven, nebo motorkáři, nebo biznesmeni, nebo dokoliv, má zase ten svůj život podle něco, co ho přitahuje, tu jeho osobu, a ta je zase formovaná tím dětstvím. Proto říkám vždycky každému, když se mě na to zeptá, že podle mého zjištění nemáme svobodnou volbu, protože my jsme něco prožili, to nám tvořilo nějaký náš charakter, nějakou tu naši osobu, a když pak se dostaneme do kontaktu s nějakým inputem, s nějakým vstupem, třeba motorka, tak to v nás něco vyvolává. Někom to vyvolává svobodu, někom to vyvolává, hele, to jsou rizikové a nebezpečné věci. A každý potom k tomu nějak přistupujeme. Někdo to vezme jako koníček, někdo to respektuje, někdo to má k tomu odpor. A ten náš život se tvoří jako mozaika z toho, jak náš mozek, naše mysl, náš konstrukt mysli a naší představy o světě, o realitě, o vesmíru, jak přechroupe ten vstup. Protože třeba faraoni vnímali kočky úplně jinak, než je vnímá moje babička. Jo? Nebo než je vnímám já. A k tomu tak přistupuju po tom životě. Já myslím, že i když se bavíme teďka konkrétně na ty témata vztahů, partnerských vztahů podobně, že je důležitý si na začátku určitě říct, proč toho partnera konkrétně chci, proč si s ním dokážu představit tu budoucnost a bavit se o těchhle těch věcech, které moc lidí jakoby neřeší. Jo? Já jsem se to naučil teda, jo? Já se hodně ptám jako partnerky, proč spolu jsme, proč zrovna my dva, proč by si chtěla, jaký máme hodnoty, jako jo? Jaký si předáváme zkušenosti, protože vztahy jsou hodně o zkušenostech a o nějakých hodnotách mezi sebou, které nás zesilujou. Aspoň tak já to vnímám konkrétně. Jo? To, co jsi řekl, je krásný, souhlasím s tebou. A ještě bych to tady doplnil, protože tohle je racionální rovina. A pak ještě ta pocitová, protože... Jak se s tím s člověkem cítím? Přesně tak, ptát se sám sebe. Vysává, to se mě nebo ne? Kamarád, když si zeptal, když jsem mu povídal o jedné mojí známosti, a on se mě zeptal, jak se s tou ženou cítím. A já jsem si uvědomil, aha, takže to není o tom jako tohle, je to o tom vlastně i zeptat se, jaká by ta partnerka měla být, ne po racionální rovině, ale jak se s tou partnerkou chci cítit. Protože ty racionální věci stejně pak přechází do emocí. A pokud já se chci s partnerkou cítit například radostně, božsky, šťastně, někdo rád filozofuje, zamýšlí se, takže třeba nějak řekněme inteligentně nebo naplněně. Naplněně po nějaké mentální, psychologické stránce, tak když pak někoho pozná, tak si uvědomí, že má růžový brýle, ale že to není ten pocit, který si vlastně definoval, že bych chtěl prožívat v tom vztahu. A může to komunikovat tomu člověku a říct mu, hele, já se s tebou prostě cítím takhle, to je v pořádku, líbíš se mi, protože mám stejný zájmy tyhle ty věci, ale víš, já od toho vztahu potřebuju tohle. Potřebuji se cítit takhle, potřebuji se cítit třeba, nevím, milovaná u žen, mít tu pozornost od tebe a nemám ji, dej mi ji. A teď ještě si vysvětlit, co to znamená, že jo?
A vysvětlit, co to znamená, jestli chce dárky, ano. Nebo chce, aby s ním častěji mluvil, měl nějaký kontakt, cokoliv, nebo fyzický kontakt, aby s ním častěji objímal třeba. A ten druhý partner s tím může začít pracovat a pak může zase komunikovat on ze své strany. Třeba, hele, tohle mi není příjemný, nebo, ale tohle to je pro mě nový, potřebuji se v tom trošku rozkoukat. A pak ten vztah je vlastně o společné práci, protože spousta vztahů může na začátku hodně dřít, ale ti partneři můžou spolu chtít být. A pak je to právě o tom to jako sladit a obrušovat se ty hrany tak, aby to zapadlo. A ten vztah je vždycky neustálá práce. A hodně lidí právě mám pocit kolem mě teda, že nechtějí na těch vztazích pracovat, že hledají toho ideálního partnera, který do toho jejich života zapadne, jak skládačka, ale v momentě, kdy tam nějaký zoubek jako už neladí, tak už mají pocit, že chcou to kolečko celý vyměnit. Neříkám, že je to špatně. No je to jednodušší, že jo? Ale ano, je to jednodušší cesta. Problém je v tom, že to není podle mě dlouhodobě udržitelný hledat pořád to dokonalý. Já si mám jeden příběh z Bible, kdy ten člověk šel polem a měl si odníst jeden klas. On začal chodit v těch prvních řadách, viděl krásný, bohatý stepy prostě toho obilí. A pak si chtěl utrhnout ten klas a říkal, ne, já ještě počkám, bude tam ještě větší. A pak tam byly ještě větší. Říkal, wow, tak já počkám, až budou ještě silnější a bohatší. A pak už nebyli tak bohatý, pak už nebyli tak silný. Na konci už tam byly takový chuděnky. A když vlastně odešel z toho pole, tak mu, myslím, že to byl tenkrát Ježíš nebo Bůh nebo někdo, řekl právě tu větu, já už si nepamatuju, jak přesně zněla, ale něco ve stylu, že nečekej pořád na to nejlepší stéblo, pak si neodneseš žádné. A neříkám jako spokojit se s málem, to neříkám, ale nečekat to, že pořád někde bude ta tráva zelenější. Protože tu zelenější trávu někdo musel zalévat, musel se o ní starat, musel nevím, zasekávat, cokoliv. Že je to o té práci v tom životě i v té posilovně, nečekat na to, že budu mít lepšího trenéra, nečekat na to, že budu mít lepší posilovnu, cokoliv, ale začít na tom pracovat už teď. Já myslím, že to i o tom nehledat to tam venku, ale v sobě. To řekl jsi krásně. Ano. Protože všechno je o nás. A i ten vztah je o nás. Jo? Myslíme si, že ten druhý partner dělá něco špatně, ale on to dělá jenom jinak. To na nás to působí nějak. A to, jak to na nás působí, je úplně jedno, protože my to přechroupeme v té naší hlavě a pak to vyhodnocujeme, hodnotíme to, že to je špatně, dobře, jakkoliv. Takže ano, já u toho dnešního cvičení jsem to nějak hodnotil a říkal jsem si, wow, to je super nová zkušenost, pojďme do toho. Já ti chci poděkovat, že jsi tomu otevřel a že jsi to přijal a vyzkoušel, protože teďka máš tu zkušenost, co je vědomý fitness. Vědomě se dostávat do toho těla, nejenom při jiných aktivitách, ale i při tom cvičení a vnímat ty svaly a víc tomu tělu vlastně porozumět. Já myslím, že bychom to mohli dneska ukončit, ať to není zase úplně mega dlouhý. Děkuju moc posluchačům, divákům, že jste se na to podívali, poslechli. Děkuju Davidovi, že přijal další pozvání a těším se u dalšího povídání. Měj se, Davide, ať se daří. Moc děkuji za pozvání, měj se krásně a zdravím všechny. Ahoj. Ahoj.